Zase po dlouhé době se podíváme na jeden z nejúspěšnějších novodobých seriálů a to, kolik YouTube kanálů má. A dneska se podíváme na nejrychleji rostoucího YouTubera v České republice. A ano, dnes se budeme bavit o Bouchalovi, takže si uvař popcorn, no a startuje video, kolik kanálů má Bouchal. Jeho hlavním kanálem, na kterém má více jak 450 tisíc odběratel, je jeho hlavní kanál, a to Bouchal. Ano, všechno malý, ale akorát to L-ko na konci je velký. Tento kanál si Bouchal založil 19. listopadu 2020, takže později jak já... What? Ne, jak to? Tak dej odběr, ať také máme 450 tisíc odběratel. No a my jdeme dál. Na tomto kanále momentálně točí dvě videa denně. Ačkoliv má Bouchal hodně sledujících, no tak celkovou dobu sledování má menší a za to můžou do Bouchalovy náhledy videí, ale i tak Bouchal brzy ovládne celý český YouTube. A možná i víc. Je dobré sledovat, co vymyslí příště. Mimo svůj hlavní kanál má také Bouchal svůj vedlejší kanál na reakce, za což ho hodně lidí na počátku tohoto kanálu kritizovalo, protože prý nedává žádnou hodnotu, jen komentuje, co se ve videu děje. No, jakože hele, můj názor je, že je to úplně v pořádku. Já třeba mám na reakční kanály svůj pohled tmy, takže za mě je to v pohodě. Má na tomto kanále více jak 200 tisíc odběratel. Jeho celkem nejnovější YouTube kanál je Bouchal Roblox. Bouchal si tento kanál založil v srpnu tohoto roku a má na něm více jak 70 tisíc odběratel. No jakože hele, wow, wow. No na to, že to má skoro rok, no tak je to jako 70 tisíc odběratel, to je jako dost hustý. No pokud jsi to věděl, no tak dej like, no a pokud ne, no tak dej odběr na tento YouTubeový kanál, protože se snažíme dosáhnout 500 odběratel. Děkuju moc, no a u dalšího videa zase čau. Don't stop, don't stop.